Ostrava je ocelovým srdcem republiky. V Ostravě žijí dobrosrdeční lidé. Umějí vzít za práci. Jmenuji se Zbyněk Látal, pro ArcelorMittal. Mám na starosti bezpečnost práce na ocelové. Když pracujeme s tekutou ocelí z břemeny, které mají přes 350 tun a teplotu přes 1500 stupňů, tak je důležité mít dobré osvětlení. Nám jde o bezpečnost lidí, proto jsme tento projekt realizovali. Podívejte se, světlo se strašně těžko popisuje. Můžu vám říct, že pracoviště bylo tmavé, proto jsme se rozhodli, že budeme renovovat naše osvětlení na ocelárně. This was a big challenge for us and we couldn't trust anybody other than Philips. Vzpomínám si na den, kdy jsme potkali pana Kubíčka, kdy říkal: pánové, nevíte, do čeho jdete. A partnership is when you understand the problem, come out with a solution, implement the solution and of course working with Philips is absolutely collaborative. Za plného provozu jsme dokázali zrealizovat kompletní modernizace osvětlení ocelárny ArcelorMittal. Protože se jednalo o komplexní projekt, který jsme museli zahrnout od fáze přípravy a zůstali jsme se zákazníkem po celou dobu. Řešení, které jsme dodali, je unikátní a inspirativní. Tak samozřejmě, že priorita bylo zlepšení osvětlení. Další priorita byla úspora elektrické energie. There has been a substantial improvement in health, safety as well as productivity and energy benefits. This gave kind of an explosive or meteoric effect to the employees and I think it was thanks to Philips. Světlo má výrazný dopad na well-being zaměstnanců. V rámci našich inovativních konceptů a vizí do budoucna u nás ve Philips řešíme dopad světla na interakci s lidskou bytostí. Nové osvětlení Philips je jedním z nejdůležitějších zlepšení z hlediska bezpečnosti na ocelárně. Bylo to tmavé a teď najednou vyšlo slunce. Innovation and you. Philips.